Zdravím vás všechny u dnešního videa. A dnes je konečně ten další den a opět jsem objednala spoustu věcí ze Shinu. Já vím, že vás teda předešlý video ohledně Shinu strašně bavilo a chodilo mi ještě 3 dny po vydání jakože fakt hodně zpráv do Directu na Instagramu ohledně mého nákupu, mých zkušeností a mých rad. Takže všechno to tady rozebereme. Každopádně sledujte můj Instagram a kdykoliv mi tam můžete napsat ohledně třeba toho Shinu, já se pokouším každému odepisovat. Jsem si trošičku zasekla, tak se omlouvám. Minule jsem teda především objednávala oblečení, ale teďka jsem zabrusila tak jako do všech kategorií. A mám tady teda nějaký topíky, a nějaký celkový outfity, pak tady mám šperky, dekorace do bytu a plavky. Video ohledně Shinu vyšlo před měsícem plus minus a máme tady další objednávku ze Shinu. Ta doprava byla fakt extrémně rychlá. Ale k tomu všemu se dostaneme. Každopádně opět update, moje oko, furt je to stejný. Zůstalo to na takové úrovni, že to nebolí, nic mi to nedělá, ale furt ho mám malý. Nevím, léčím se s tím, chodím na oční, takže uvidíme, co z toho vyleze, takže omlouvám se znovu a znovu a znovu. Byla jsem docela dost překvapená, protože když mi potvrdili moji objednávku v den, co jsem si ji zřídila, tak vlastně mi napsali, že doba dodání bude tak 14, možná víc dnů. Tak jsem jakože si řekla, ok, v pohodě, dobře. Jenže ono to tady bylo za 7. Dorazila mi teda SMSka, že mám na zásilkovně nějaký balíček. Tak jsem nechápala, protože Shein mi měl dojít až za nějakou dobu. V tom období jsem měla dostat pár spoluprací, ale ty už jsem dostala, takže jsem vůbec netušila, co to může být. Zašel mi tam teda taťka, jelikož měl čas a donesl takovej obrovský balík. A teď jsem si uvědomila, jak mám nechutně dlouhý ruce. Další, co je důležité zmínit, je určitě komunikace s tím e-shopem. Je perfektní. Kdykoliv vás informují, pořád vás informují, máte neustále přehled o tom, kde se ta vaše zásilka pohybuje. Takže vám chodí e-maily a podobně. Samotný balení. Samotný balení je teda naprosto skvělý a myslím si, že všichni známe tady tyhle ty balíčky, ve kterých to dochází vlastně, jsou nádherný. Já ty balíčky fakt mám strašně ráda a dokonce si je schovávám, protože v nich můžete nosit v podstatě úplně cokoliv. Strašná spousta otázek ohledně velikosti. Těhle zpráv jsem měla v Directu nespočet, když jsem vydala první video ohledně Shinu. Psali jste, jaký velikosti si objednat, jestli sedí, že máte podobný typ postavy jako já, co si objednávám a jestli všechno v pohodě. Tak já si teda všechno objednávám ve velikosti S, sedí mi teda něco málo i XS-ko, ale M-ko je mi zase velký, takže prostě ten zlatý střed S-ko. A musím říct, že není ani jedna věc, která by mi byla vyloženě malá nebo vyloženě velká, malá teda rozhodně ne, ale je tam jedna věc, která je mi taková jako větší, ale tu vám určitě ukážu. A jinak všechno v S-ku. Jaké tam jsou ceny a jestli jde měna nastavit na koruny? Tak ceny za mě jsou tam úplně perfektní. Fakt, že jako super. A měna se tam dá nastavit v korunách, akorát já teda, na co jsem narazila, tak pouze na telefonu, přímo v aplikaci. Nevím, jak je to na webu, ale v aplikaci to jde a já sama to mám nastavený na koruny. Je to pro mě přehlednější. Myslím si, že pro všechny Čechy to musí být přehlednější. Další várka otázek byla ohledně vrácení zboží. Já teda neměla žádný kousek, který bych potřebovala vrátit, který by se mi nelíbil, neseděl nebo něco s ním bylo špatně. Takže s tímhle nemám bohužel zkušenosti, ale vím, jak to funguje, mají to na internetu, není tam žádný problém, myslím si, že to je docela dost jednoduchý, takže stačí, když si zadáte na net Shein vrácení zboží a vyhledávám to přesný popis, co a jak dělat. Já si myslím, že toto byly takové nejdůležitější informace ohledně objednávání, vrácení a podobně. Pokud byste měli jakoukoliv další otázku, tak stačí napsat na můj Instagram, tady ještě jednou připomínám,
a já vám zkusím nějak poradit, protože si myslím, že se v tom docela orientuju, tady v tom e-shopu, co a jak a takhle. Není to vůbec těžký, takže si myslím, že se v tom orientuje víc lidí. Takže. A přesouváme se na moji oblíbenou část a to je hodnocení přímo těch věcí a zkoušení. Takže jdeme na to a moc se těším. Takže první věc, kterou tady dneska máme, je toto. Asi nikdo jakože nepozná hnedka, co to je. Ale je to dekorace do bytu, do domu, na zeď a na strop. Nevím, kam všude byste si to chtěli dát. Ale jsou to tyto liány. A já jsem jich objednala 8, protože jedna liána... Ne, čili. Ona by to... Ne, dobré, nezasukovala. Jedna liána vypadá takhle. Takže tak. Takhle zhruba je dlouhá. Aspoň takhle pro představu. Jakože, OK, je to super. Jakože strašně se mi to líbí designově, vizuálně. Prostě všechno vypadá to super. A myslím si, že na zdi to bude vypadat taky tak. Ještě jsem to neskoušela přiměřit ke zdi nebo prostě přidělat. Ale jedna liána, já nevím, plus minus za 30 korun, nechci říkat kecat, budete tady mít ceny. Ano, čili je prostě takhle jakoby malá, krátká, úzká, nevím, jak to prostě popsat, ale nežer mi to. Ale prostě za toto dám jakoby minusový bodíky, jelikož jedna liána za 30 korun je taková. Takže jsem jich objednala 8. Aspoň takhle pro představu jsem tady vyvěsila 3 a myslím si, že to vypadá fakt dobře, jelikož jich mám 8, tak si taky myslím, že to bude vypadat dobře. Aspoň takhle třeba nad postel, nad gauč, nevím, kam všude byste to tak chtěli, ale mě to fakt líbí, tak jenom takhle pro představu, jak to vypadá. Tady tomuhle produktu bych teda dala nějakých 7 z 10 a to kvůli tomu, jak je to strašně jakoby tenký, úzký, jedna liána, prostě jedna tady tahle toto. Přitom na obrázku to vždycky vypadá hrozně lákavě, že tam mají nad tou postelí plno těch lián a řeknete si, OK, jedna liána budou třeba 3, chápete, jak to myslím? Takže asi jenom za tohle snižu body, jinak to fakt vypadá moc dobře, si myslím. Další produkt, předmět, věc, nevím, co to je, je řetízek na nohu. Já zbožňuju holky, které mají na noze řetízek. Totálně vás to pak jakoby zaujme a máte prostě hnedka ten pohled jakože... Chápete? Hnedka prostě potřebujete se podívat na ty nohy, protože se jí tam něco blízká a takhle vypadá to fakt dobře. A já jakýkoliv řetízek na noze jsem měla, tak se mi roztrhl. Protože jsem s ním prostě neuměla zacházet. Takže jsem si zkusila pořídit z Shinu a zajímá mě, jaký to bude. Já jsem ho teprve otevřela, ale ještě jsem ho nevyzkoušela, takže uvidíme. A tomuto produktu bych dala 10 z 10. Další věc, je to teda náhrdelník toto. Je hodně takový kýčovej, řekla bych. Každopádně on na mě strašně často tam vyskakoval a já už jsem prostě neodolala. Už jsem se ho zkoušela a musím říct, že je dokonalej a má dvě části. První část. A. Druhá část. Upřímně jsem se do něj strašně zamilovala, protože vypadá krásně a nevím, co víc na to říct, takže uvidíte to teďka tady na mě, ale já bych mu dala rozhodně, nechci říkat 10, dejme 9 za to, že to není jakoby úplně kvalitní materiál, co si budem. Je to Shein, není tam jako nic úplně extra, jakože to nejvíc jako, jak to mám říct. Z těch šperků to není úplně top, ale vypadá to dobře. Já jsem si vždycky něco takového přála, takže jsem spokojená, 9 z 10. Přesouváme se na první balíček oblečení a to je toto. A co je uvnitř, to se rozvíme.
Jo, to přesně vím, co je. To je tento topík. Takhle vám to asi nic neřekne, vypadá to hrozně takhle, co si budem. Ale na postavě vypadá dost dobře. Musím říct, že mi trošičku tady jakoby takhle odstává, chápeme se. No, rozumíme si. Ale jinak je krásný, má takhle jakoby holý záda, pouze tady jakoby ve spodní části zad nebo uprostřed zad má jenom tady takhle kousíček. Musím říct, že materiál je úplně skvělý. Fakt jako příjemný, vůbec nekouše. Je natahovací, takže si myslím, že není problém, kdyby vám to bylo trošku menší, prostě roztahá se to, takže pochuť. A je to teda z takového materiálu, že se to nemačká, takže to si myslím, že je taky takový velký plus, že to nemusíte ani nějak moc žehlit. Má to tady teda zip, který jde normálně rozepínat, zapínat, není na něm žádná vada, rozepíná se úplně krásně, zapíná se krásně, takže je krásný. Akorát teda nevýhoda toho je, že pod to nemůžete mít úplně jako podprsenku, protože vám lezou ramínka a zezadu vlastně podprsenky. Takže nejlépe bez. Což je u mě trošičku upřímně problém, protože jsem měla mírné komplexy z mojí postavy, ale už je to lepší, každopádně chápeme se. Prostě holky, které nerady chodí bez podprsenky, tak to úplně jako nedoporučuju. A tady tomu tričenku dávám taky 9 z 10 a to jenom z toho důvodu, že vlastně tady v téhle oblasti mi to trošičku odstává vlastně tady. Je mezi ramenama a prsama. Druhá věc z oblečení je krásná sukně. Krásná sukně. Já jsem si dlouho nějakou takovou jako basic přála. A je to tady tahle obyčejná taková školácká, bych řekla, sukně, která není ani moc dlouhá, ani moc krátká, taková prostě ideální, volná, příjemná, materiál perfektní, guma tady, takže můžete třeba ještě, tady na tomhle je super, že to můžete vlastně ještě jednou takhle třeba ohnout dovnitř, nebo naopak ještě, ohnout ven to nemůžete, teď jsem chtěla říct, že ještě ohnout ven, nejde to. Každopádně je fakt skvělá, materiál perfektní, natahovací všechno. Nevidím žádnou vadu, je krásná. Takže rozhodně 10 z 10. Přesouváme se dále. A tady jsou šortky, které používám momentálně na cvičení, jelikož jsem začala cvičit. A tyto šortky jsou mírně větší, než vypadaly na obrázku. Na obrázku byly takový jakože neúplý, ne volný, takový jakože kolem zadku úplý a potom volný. Jelikož já nemám úplně nějak velký zadek, tak bylo pochopitelné, že to nebudu mít jako ta holčina na obrázku, ale že až tak mi to bude volný, to jsem netušila. Každopádně jinak šortky sami o sobě jsou fakt hezký a líbí se mi, že v podstatě jsou hrozně jednoduchý. Jsou jenom černý, tady je takhle malinká cedulka, opět natahovací. Příjemný materiál, strašně příjemný, fakt na to cvičení úplně ideální. Akorát, jak říkám, jsou strašně velký. A já takový boky a zadek fakt nemám. Ale jelikož jsem si je oblíbila právě na ten workout a tak, tak dávám 9 z 10. Dále. Jestli je to ta věc, kterou myslím... Není to ta věc, kterou myslím, každopádně i tato věc je super. A je to takovejhle topík s límečkem a s výstřihem trošičku. Takhle to vypadá, asi vám to takhle jako nic neřekne hnedka. Ale toto je ta věc, která je mi volná, nebo ty šortky byly takové jakože na hraně, že prostě nevíte, jestli vám mají být volný nebo úplý, ale toto vím, že mělo být úplý a je mi to volný. Takže s tímhle jediným jsem neže nespokojená, ale byla jsem překvapená, že to je na mě tak, jak to je, ale to uvidíte. Každopádně střih nádherný, natahovací opět. Má to tady tenhle ten proužkovaný vzor. Já ho mám strašně ráda tady toto, mám to na strašně moc oblečení. Především na klasických tričkách. A jinak nevím, co bych na tom řekla, je to obyčejný top. Takže rozhodně 9 z 10. Opět srážím bot jenom za to, že mi to prostě nesedí tak, jak bych si představovala. Jsem s tou úplně smutná, protože tohle tričko je fakt krásný.
přichází moje oblíbená část a moje oblíbená věc a to je tohle. Je to teda celý outfit a je tam teda topík, podobnej tady tomuhle, akorát v hnědé barvě, která je mimochodem strašně krásná. Opět tenhle proužkovaný vzor, natahovací, úplý, ale lehký, takový jakože tenčký. A k tomuhle topíku je toto. Jsou to tyto kalhoty, které jsou v podstatě rovný a opět pružný, stejný vzor. Zamilovala jsem si ten outfit fakt strašně moc a mám z něho asi největší radost a ještě spolu s plavkama. Ale fakt je krásný tenhle outfit, musím říct, že tady u tohoto nemám ani jednu jedinou výtku. Takže pecka, pecka, 10 z 10, nemám na to co víc říct. Máme tady poslední dvě věci a to jsou plavečky. První plavky, krásný balení, jsou tyhle, s tímhle vzorem. Předem si tady chci omluvit všem, kteří nejsou ready na to vidět moji postavu. Každopádně jsem vám je chtěla ukázat i takhle, navíc je to takový můj krůček k tomu nějak ukázat poprvé na veřejnost nějak svoje jakoby, tělo v plavkách nebo takhle. Takže se přesouváme na ty plavky a jsou krásný. Musím fakt jako říct, že z nich mám obrovskou radost. Takhle vypadá spodek. Musím říct, že ty spodky jsou mi mírně takový, ne že větší, ale takový jakože prostě nejsou úplně uplý na to tělo, jsou takový volnější. Takže první takhle spodek. A tenhle překrásný vršek. Přemýšlím i takhle. Je to teda bez vycpávek, tohle je myslím aj, jo, tohle je bez kostic. Takže vám to nedrží úplně ty prsa jakoby takhle jako normální podprsenka nebo vycpané plavky. Ale je to super v tom, že jdou dotáhnout ramínka, jsou tady takhle, ne háčky. No prostě tady to utahování tady je, takže to jde krásně utáhnout. A vzadu není zapínání, to znamená, že se to musíte převlíct přes hlavu. Krásný je tady tenhle kroužek, ten je jako nádherný, je zlatý. Nejde to úplně dobře vidět, ale je zlatý a je přímo tady mezi prsama, je to fakt krásný doplněk toho. Poslední věc. Tyto plavky se skládají hned ze tří dílů a to jest vršek. Spodek. A tady tato sukínka neboli šáteček průhledný, který si ovážete úplně kamkoliv, v podstatě po těle. Na obrázku to teda bylo u pasu, tak já jsem si to taky jakože uvázala u pasu, ale dá se to nosit v podstatě úplně kdekoliv na těle. Můžete to hodit jenom takhle, můžete to dát tady takhle jenom tak a prostě vypadá to vždycky dobře. Takže rozhodně 10 z 10. Vracím se ještě k předchozím plavkám, tam jsem neřekla o hodnocení, ale je tam napsaný, takže 100% 10 z 10. Já teda moc všem děkuju, že jste dokoukali toto video do konce, doufám, že vás bavilo. Každopádně nezapomeňte mi napsat jakýkoliv komentář dolů, do komentářů, ať vím nějakou vaši zpětnou vazbu, jestli se vám to líbilo, nelíbilo, jestli to bylo dobrý nebo ne. A budu se moc těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!